Neziskovky. Je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme mikrojesle. Se mnou ve studiu sedí paní Veronika Dubová z Ministerstva práce a sociálních věcí a Jarmila Omelková, která zastupuje společnost Ekolandia. Ta provozuje mikrojesle v Čelákovicích, v Brandýse nad Labem, v Mladé Boleslavi a v Lysé nad Labem. Dámy, krásný večer. Hezký večer. Krásný večer. Tak, pojďme si představit mikrojesle. Co to vlastně je? Tak, mikrojesle jsou zařízení, jsou veřejnou službou péče o nejmenší děti ve věku 6 měsíců až vlastně do 4. narozenin. Probíhá to formou individuální péče v kolektivu maximálně 4 dětí na jednu pečující osobu. To prostředí je velice blízké rodinnému prostředí, které je pro děti nejpřirozenější a může vlastně probíhat jak v zařízení péče o děti, tak přímo v domácnosti pečující osoby, kde ta vlastně pečující osoba může pečovat i o vlastní dítě. A cílem vlastně našeho projektu je zlepšení nabídky cenově dostupných a kvalitních zařízení péče o nejmenší děti. My velice úzce spolupracujeme se zřizovateli prostřednictvím vlastně komplexního poradenství a podpory v rámci jejich pilotního ověření této služby. Mikrojesle vlastně fungují, jsou dotovány z Evropského sociálního fondu operačního programu Zaměstnanost. V roce 2016 byly vyhlášeny první výzvy a vlastně nám vzniklo 72 mikrojeslí po celé České republice, v celé České republice, kromě Libereckého kraje. A tento rok vlastně byly vyhlášeny nové výzvy, tak aby vlastně stávající zřizovatelé mohli nadále ve svém provozu pokračovat a zbyly tam ještě nějaké finanční vlastně prostředky na podporu nových zařízení, takže nám vzniklo 40 zcela nových ještě zařízení. A my vlastně krom toho komplexního poradenství vlastně také připravujeme pro ty pečující osoby a zřizovatele vzdělávací semináře. Vlastně nás velice zajímá, jaké témata by je zajímaly, s kterými problémy se vlastně potýkají a na základě tohoto pak se snažíme i vlastně tvořit ty vzdělávací semináře a osobně vlastně všechny mikrojesle i navštěvujeme, vedeme vlastně takové asi dvouhodinové rozhovory se zřizovatelem a sbíráme vlastně data, které nám slouží jako podklad pak k návrhu zákona o mikrojeslích, protože, jak jsem říkala, vlastně mikrojesle jsou pilotně ověřovány, nemají legislativní podklad, tak jako například dětské skupiny. Co bude s mikrojeslemi, až ten evropský projekt skončí a... To je nyní živé téma. Teďka velmi vlastně úzce spolupracujeme s odborem rodinné politiky a ochrany práv dětí a vlastně mikrojesle jsme zařadili do návrhu novely zákona poskytování péče o dítě v dětské skupině, kde jsou teda mikrojesle včleněny a teďka vlastně přišlo vypořádání z mezirezortního připomínkového řízení tato novela a vlastně snažíme se teda legislativně mikrojesle ukotvit a především navrhnout vlastně financování z národních zdrojů, až poté vlastně skončí dotace z Evropského sociálního fondu. Jak složitý je to proces, to uzákonit? Je to dost složité. Nyní vedeme vlastně takové jednání o shodě s některými rezorty, především s Ministerstvem financí a zdravotnictví. A ze současných vlastně dotací nám budou vlastně fungovat mikrojesle víceméně většina z nich do poloviny roku 2022. Takže máme ještě nějaký čas na vlastně ukotvení a vlastně návrh financování z národních zdrojů. Kdo má zájem o to dát dítě do mikrojeslí? Jaká je cílová skupina? Mm-hmm. Takže jsou to rodiče, který musí být nějakým způsobem zapojeni na trh práce, takže jsou to rodiče, kteří mají buď jsou zaměstnání na hlavní nebo vedlejší pracovní poměr nebo na dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti dále, nebo mohou vykonávat samostatně výdělečnou činnost nebo mohou také být zapsáni na vlastně úřadu práce a aktivně si hledat zaměstnání nebo mohou být vlastně zapojeni i v procesu nějakého vzdělávání či rekvalifikace. Co ty rodiče, když dají dítě k vám do mikrojeslí, a kolik je to stojí, ta služba?
Zpravidla ta služba je bezplatná, platí se pouze stravování, ale může se vlastně jakoby stát, že i některé mikrojesle vybírají, ale poté je tato částka jim odečtena vlastně z dotace. Jaká věková škála je těch malinkatých dětí? Takže do mikrojeslí nám převážně vlastně chodí děti ve věku 1,5 až 2,5 roku. Vlastně je to opravdu 53% na základě evaluačního zjištění z minulých výzev, kdy jsme vlastně dělali komplexní zjišťování v rámci těch 72 mikrojeslí, tak 53% dětí jsou po 2 roky mikrojeslí. A jaká se poskytuje v mikrojeslích péče pro takhle malé děti? Tak je to péče především individuálního charakteru, kdy vlastně, jak už jsem říkala, je to kolektiv 4 dětí na jednu pečující osobu. Někdy vlastně v mikrojeslích je více pečujících osob, třeba který vykrývají nějaké 2 hodiny, většinou to jsou třeba dopolední, kdy chodí vlastně pečující osoby s dětmi na procházky, nebo je to taková vytížená doba oběda. Kdybyste měla vypíchnout 5 největších výhod mikrojeslí, co by to bylo? Tak určitě ten individuální přístup, ta péče o nejmenší, která vlastně opravdu tady chybí, vlastně dostupné, cenově dostupné a kvalitní zařízení péče o nejmenší v České republice je nedostatek. Že ta cenově velice dostupná služba. Je to pro i děti, které třeba mají specifické potřeby, takže ta péče v tom kolektivu je daleko lepší, nebo které se i třeba hůře vlastně adaptují v kolektivu, ve větším kolektivu. Na kolik hodin tu službu denně jste schopný poskytnout tomu jednomu dítěti? Takže mikrojesle jsou provozovány 5 dní v týdnu, maximálně nebo minimálně takhle 8 hodin denně. A je to tak, že v mikrojeslích se nám většinou střídá až 7 dětí. Není to tak, že by navštěvovali mikrojesle 5 dní v týdnu, 8 hodin denně, ale většinou ty rodiče mají zkrácené vlastně úvazky, takže zde to nám zase vychází, že navštěvují průměrně třeba tak 12 až 20 hodin týdně. Teď poprosím o slovo paní Jarnu Omelkovou. Vy už provozujete mikrojesle, jak už jsem říkala, v Čelákovicích, v Brandýse nad Labem, v Mladé Boleslavi a v Lysé nad Labem. Zeptám se, dokážete pokrýt zájem o pobyt v mikrojeslích? Musím přiznat, že v současné době ten zájem zcela pokrýt nedokážeme. Nemůžeme uspokojit kompletně potřeby všech rodičů, protože na to nemáme kapacity. Rodiče by potřebovali třeba celotýdenní docházku, ale vzhledem k tomu, že nám se v těch jesličkách točí, jak už říkala paní Dubová, cca 7 dětí, někde i více, tak ty potřeby rodičů jsou vyšší a nejsme schopni je uspokojit plně. Snažíme se víc všem stříc, alespoň částečně, ale 100%. Málo kdy se nám podaří víc rodičům stříc 100%. A jaká jsou kritéria pro to, abyste vybrali zrovna to konkrétní dítě, když je takový zájem o to? Musíte je odmítat? Nebo na jakém základě vlastně odmítáte? No, my vlastně vypisujeme stejně jako školky, se nám osvědčil ten systém zápisů, takže v květnu máme zápisy, rodiče přijdou s přihláškami a následně my poskládáme tu docházku rodičů tak, aby vlastně jsme pokryli maximum jejich požadavků. Většinou si dopředu definují, že by chtěli 2 až 3 dny z toho, že třeba trvají na úterý, protože už teďka chodí v úterý a nejde to změnit. A následně poskládáme celý ten rozvrh, vlastně, jak se ty děti budou v průběhu týdne měnit. A někdy se stane, že prostě některým rodičům musíme říct, že třeba jim můžeme nabídnout třeba jedno dopoledne nebo jedno odpoledne, že opravdu nemůžeme být 100% vstřícnou. Kdyby nás teď poslouchala maminka nebo rodič, který by měl zájem o to rozjet ve svém městě mikrojesle, co pro to může udělat? Je to vůbec možné? Tak mikrojesle mohou být vlastně zřízeny pouze na základě podmínek výzev a v současnosti neplánujeme další výzvy. Takže v současnosti bohužel nemůže založit, ale
Tak uvidíme do budoucna. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme mikrojesle, tak poslouchejte s námi. Neziskovky. Krásný večer, posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme mikrojesle. Se mnou ve studiu sedí Veronika Dubová z Ministerstva práce a sociálních věcí a Jarmila Omelková, která zastupuje společnost Ecolandia. Ta provozuje mikrojesle v Čelákovicích, v Brandýse nad Labem, v Mladé Boleslavi a v Lise nad Labem. Ještě jednou dámy, hezký večer. Hezký večer. Krásný večer. Tak pojďme ještě jednou k těm výhodám mikrojeslí. Kdybyste měli vypíchnout pár takových největší top výhod? Tak ta péče je opravdu pro ty nejmenší děti ve věku 6 měsíců a 4 roky. Je individuálního charakteru. Je na ní specifické to, že to může založit vlastně i zřizovatelka ve své domácnosti, kde může pečovat o vlastní dítě. Ty služby jsou cenově dostupné a jsou velice vhodné pro děti, které mají vlastně krom toho, že jsou nižšího věku, tak nějaké specifické potřeby. Jak probíhá takový den v mikrojesličkách? Tak v našich mikrojeslích se děti scházejí tak mezi 8 a 9 hodinou. V 9 hodin si udělají společný kroužek, kde si poví něco k danému tématu, o kterém se baví v měsíci, buď lidské tělo třeba, nebo co se děje venku s přírodou. Popovídají si, naučí se nová slovíčka. Potom vlastně mají svačinku, něco si vyrobí k tématu, většinou teďka téma draci, Halloween byl, tak jsme dělali dýně, dlabali děti. Potom jdou na procházku, snažíme se chodit ven za každého počasí, i když prší, tak aspoň na chviličku obejít prostě ulici, chviličku, půl hodinka stačí. Potom vlastně děti přijdou a pohrají si ještě, to už je volná hra, necháme je, ať si pohrají s čím chtějí. Následuje oběd, vlastně po obědě odcházejí děti, které jsou na dopolední docházku a ostatní děti jdou spinkat. Vlastně ten klidový režim máme zhruba do 2:30, děti se zbudí pomalu. Opravdu u těchto dětí je kladený důraz na to, že to je pomalu, protože oni opravdu vyžadují takový ten režim klidný, aby nám tam nezačali hnedka plakat po tom spánku. Následuje svačinka a pak si děti společně s chůvami hrají. Očekají, až přijdou rodiče. To je taková doba, už kdy jsou natěšení na doma, na rodiče, na maminku. Co se vaří v mikrojesličkách? Tak my v mikrojesličkách máme vlastně objednávanou stravu, takže dětem vybíráme vlastně ze 4 jídel k obědu, ze 2 svačinek a snažíme se vybírat taková jídla, která těm dětem chutnají, ale zároveň je učíme poznávat i nové věci, takže zařazujeme kuskus, bulgur, netradiční pokrmy, dýňové risotto a takovéhle. Snažíme se je učit poznávat nové věci. Máte i nějaké vzdělávací kurzy, co se týká třeba právě výchovy takto malých dětí? My vlastně pořádáme pro pečující osoby vzdělávací semináře, jak už jsem říkala, vždycky nás zajímá, s čím se vlastně v mikrojeslích potýkají a která témata by je zajímala. Takže my vlastně teďka na podzim jsme připravovali podzimní cyklus 4 vzdělávacích seminářů, například na téma první pomoc, komunikace s rodiči nebo zvládání náročných situací v mikrojeslích, nebo například máme i vlastně téma na hrou všestrannému k rozvoji dětí kolem 2 let. A vlastně připravujeme i e-learning pro pečující osoby, který vlastně snažíme se ho vlastně tvořit takovou interaktivní formou a bude navazovat vlastně na tyto semináře a bude spuštěn vlastně na jaře příštího roku. Takže všechny pečující osoby, jak z mikrojeslích, tak i třeba dětských skupin, se mohou těšit na tuto formu vzdělávání. Mluvíte o dětských skupinách. Jaký je rozdíl základní mezi mikrojeslemi a dětskou skupinou? Mm-hmm.
Tak především ve věku, že vlastně mikrojesly jsou pro děti od 6 měsíců a dětské skupiny jsou od 1 roku. A také to, že mikrojesle zatím vlastně existují na základě obecně platných právních předpisů, jsou v pilotním ověření a dětské skupiny mají už svůj zákon, vlastně podle kterého jedou. Je to vlastně zákon 247/2014 a vlastně se k němu i pojí vyhláška 281/2014, která vlastně stanovuje hygienické požadavky na prostory pro dětskou skupinu do 12 dětí. Dětské skupiny vlastně od 12 dětí a více vlastně už musí pak splňovat vyhlášku 410/2005, která vlastně platí pro mateřské školy. Co v té vyhlášce je, protože posluchačům zákon asi úplně moc neřekne. Ty podmínky, jak zřídit mikrojesle nebo dětské skupiny, jsou mnohem snadnější než to, jak zřídit například mateřskou školu. Stačí, když například stavební požadavky splňují prostory, třeba splňují požadavky na byt, obytnou nebo pobytovou místnost. Vlastně mikrojesle například pro 4 děti nemusí mít vlastně vybudované speciální sociální zařízení. Stačí například, když jsou tam nočníky, WC, UVC, stupínek nebo umyvadla a může mít vlastně i toaletu společnou s pečující osobou. Takže to jsou takový vlastně ne tak striktní požadavky na to sociální zařízení, tak jako třeba u mateřských školek. V jakém kraji máte největší zastoupení mikrojeslí? Takže největší zastoupení vlastně mikrojeslí máme ve Zlínském, Jihomoravském a Středočeském kraji. Proč právě v těchto krajích? Tak například ve Zlínském kraji zase máme menší počet dětských skupin a vlastně se nám i ukazuje, že velké zastoupení mikrojeslí nám vzniklo i na velmi malých vlastně obcí, kde ta nabídka vlastně péče zařízení o nejmenší děti chybí. Například 30% nám vzniklo na obcích do 5000 obyvatel. Takže to opravdu ukazuje to, že nabídka těchto zařízení je velmi malá. Co se bude dít s mikrojeslema, když to neprojde v zákon? Tak my doufáme, že vlastně ten zákon projde a že to národní financování bude možné. Ještě máme několik let k projednávání a věříme, že nedojde k zániku jak dětských skupin, tak mikrojeslí. Taky doufám. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Dneska si představujeme mikrojesle. V 3. stupu se podíváme na plány do budoucna, tak poslouchejte s námi. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Ruštokovou. Dneska si povídáme o mikrojeslích. Se mnou ve studiu sedí Veronika Dubová z Ministerstva práce a sociálních věcí společně s Jarmilou Omelkovou, která zastupuje společnost Ecolandia, která provozuje mikrojesle v Čelákovicích, v Brandýse nad Labem, v Mladé Boleslavi nebo třeba v Lise nad Labem. Ještě jednou naposledy hezký večer, dámy. Hezký večer. Hezký večer. Tak pojďme k financím. To je důležitá složka každé organizace. Kolik stojí vybudování jednoho místa v mikrojeslích oproti školkám? Tak vybudování jednoho místa v mikrojeslích stojí 15 000 korun oproti školkám, kde vlastně vybudování jednoho místa stojí až 280 000 korun a je vlastně i velice časově z časového hlediska náročné. Takže vlastně mikrojesly mají obrovský potenciál flexibilně reagovat na demografické výkyvy v dané oblasti, protože je velice snadné je zřídit a zároveň poté zase zrušit, pokud nejsou potřeba. Řekněte mi, jak je možný, že ten rozdíl finanční je takhle velký? Protože ty mateřské školky samozřejmě mají jiné požadavky stavební a hygienické, než vlastně například mikrojesle. A díky tomu, že mikrojesle mohou být vlastně i zřízeny v domácnosti pečující osoby, tak mnohé vlastně náklady odpadají. A také je to díky tomu, že tam je menší kolektiv dětí, jedna pečující osoba a náklady na provoz jsou menší. Jsou menší.
Budou Vánoce, jak se vy, paní Omelková, připravujete se svými dětmi v mikrojeslích na svátky? Tak děti společně s Chůvavy momentálně začaly vytvářet obrazy a kresby, které následně vlastně na slavnosti, na kterou ještě upečou cukroví a pozvou maminky, tatínky, babičky, všechny, kdo budou chtít přijít, společně si vyrobí adventní věnce a při této příležitosti budou vydraženy obrazy a jejich společné výtvory a vlastně výtěžek půjde na dobročinné účely. U nás to takhle máme. Super, děkuju. Zeptám se, vy se staráte o 4 mikrojesle. Jak časově je to náročné to vlastně zajišťovat tu koordinaci, spolupráci, fungování? Zajišťujeme to vlastně ještě s kolegyněmi a koordinace záleží zrovna, v jaké fázi jsou ty projekty. Samozřejmě, když se nám stane aktuální situace teďka v jedných mikrojeslích, že nám odešla chůva z rodinných důvodů, tak potom je to časově náročnější rychle hledat novou chůvu, která má vlastně požadovanou kvalifikaci, ale je to vlastně zábava. S těma dětma je to prostě úplně jiný, takový veselý. Mluvila jste o chůvách, co vlastně musí mít za předpoklady, aby mohli takovouhle práci dělat? Tak my jsme vlastně, ty předpoklady určí specifické podmínky výzvy a my jsme vlastně vycházeli ze zákona o poskytování služby péče o dítě v dětské skupině, takže musí splnit požadavky z odborné způsobilosti z oblasti pedagogické, sociální, zdravotní, nebo také vlastně mohou splnit pouze zkoušku z profesní kvalifikace chůva pro děti do zahájení povinné školní docházky, kde vlastně tento kurz je vlastně, nebo zkouška je vlastně i v rámci projektu placená. Vždycky doporučujeme projít i kurzem, který této zkoušce vlastně předchází. A vlastně naším dílčím výstupem v projektu je i revize této profesní kvalifikace, protože ona vlastně dříve byla především přizpůsobena na pečující osoby v domácnosti a díky tomu, že s touto kvalifikací mohou pečovat i pečující osoby jak v dětských skupinách, tak vlastně v mikrojeslích, v kolektivním tedy zařízení a díky projektu šablony i v mateřských školách, tak jsme se vlastně snažili revidovat tuto profesní kvalifikaci. Nyní je v takovém připomínkovém řízení v rámci Ministerstva školství, Národního ústavu pro vzdělávání, ale už se vlastně těšíme, že to bude co nejdříve schváleno a ten standard vyjde v nové platnosti, rozšířenější a kvalitnější. Děkuju, já vám budu držet palce, aby se vám to povedlo, aby mikrojesle zůstaly mikrojeslemi, protože je to opravdu hodně důležitá instituce pro mladé rodiče, kteří potřebují také se ještě vzdělávat a chodit do práce. Takže vám držím palce, aby vám to všechno dobře dopadlo a třeba se tady ještě někdy v neziskovkách potkáme. Děkuju, že jste přišli. Děkujeme mu za pozvání. Děkujeme. Hezký večer. Nashledanou. Nashledanou a my si příští týden představíme společnost Amaria. Ta se stará o uprchlíky. Jak? To se dozvíte už příští pondělí v pořadu Neziskovky na Rádiu Aplaus. Neziskovky.